České školství možná není zrovna inkubátorem mladých podnikatelů a ambiciozních lidí, kteří chtějí podnikat, ale to neznamená, že se tyto zkušenosti nedají načerpat někde jinde. Naším hostem bude dnes Max Kozlov, který nám například povypráví o tom, jak rozjížděl svůj projekt Undoubt, jak důležité je kvalitně spát a kvalitně žít, ale také, jaké je to nahlédnout do impéria multimiliardáře. Vážení diváci, vítám vás u dalšího z naší série rozhovorů, který vedeme ve spolupráci s Growy v Google. Dneska mám velké potěšení mezi námi přivítat Maxima Kozlova, mladého podnikatele, 19-letého startupistu, nebo jak ty možná sám říkáš, startup kid, protože tvůj podcast se jmenuje Startup Kids a mimo jiné děláš Undoubt, což je budík revoluční, ke kterému se dostaneme. Děkuji, že jsi přijal pozvání. Wow, já děkuji. Na začátku by mě zajímalo, jak ses k tomu vlastně dostal. Četl jsem o tobě, že jsi studoval střední, nebyl jsi tam úplně spokojený. Co se ti honilo hlavou, když jsi seděl v té levici? No, jako největší zlom pro mě nastal asi v 16, kdy jsem byl na dost náročném gimplu, kde občas jako až 14 hodin denně prostě fakt strávíš učením. A vždycky jsem přemýšlel nad takovou jako otázkou, že co budu dělat po škole, kam to vlastně všechno vede, to je jako obrovský úsilí, který dělá strašně moc lidí, že? A tak OK, na dobrou vysokou školu, dobře, a co potom? A strašně moc lidí jako neví a to mě velice frustrovalo, že já jako nerad nevím. A začal jsem jako přemýšlet a zkoušet třeba, co by mohlo jako fungovat. A právě v 16 jsem takhle v létě náhodou narazil na nějaký YouTube video, kde borec v Americe dělal Facebookovou reklamu pro nějakého zubaře a vlastně dělal takovou jako super službu pro všechny tři strany. Jak jako pro zubaře, nový zákazníky, tak těm zákazníkům přinášel jako kvalitní vlastně nějaký services a sobě taky prostě si trošku viděl. A objevil jsem celý ten svět prostě Facebook a marketingu zatím. A v tu chvíli jsem jako chytl ten první zápal. A začal jsem jako online kurzy, živý kurzy, zjišťovat se věci od lidí a strašně mě to chytlo. Takže to byl takový ten první motivátor, že se jako nahlíd do světa, který pro tebe do té doby byl neznámý? Dá se to říct? No, dá se to říct. Jako všichni asi máme trošku tušení, ale vlastně to, co vidíme na sociálních sítích, jako vlastně teďka, jak ten dokument na Netflixu strašně populární o sociálních sítích, tak vlastně všechno, co vidíme, tak je reálně jenom jako zlomek vlastně celého toho světa, jako biznesu a marketingu zatím. Což mi přišlo strašně zajímavý. A měl jsem tam u toho pocit, že tohle je něco, co bych mohl dělat taky? Tak. Ty se potom totiž dostal, kromě soutěže, se dostal stipendium, byl jsi v Americe, mimo jiné. No, je to tak? To je trošku jako později, dejme tomu, ale vlastně jak to celé jako probíhalo. Takže jak mi to chytlo, tak jsem se potom začal dělat online, pak jsem našel kurz DigiSemester, kde vlastně tady jsem se začal vzdělávat. Jsem jako taky v 16 letech klučina, prostě nejmladší, co to tehdy dělal. To je vysokoškoláci, jinak, že jo, tam jsem. Vedle vysokoškoláků a vlastně, no to bylo vtipný, to bylo nejdřív jenom pro vysokoškoláky, a pak to otevřeli jako i dospělým pracujícím, ale jakoby nechtěně to otevřeli i mě, jako středoškolákovi. Čili tím, že to otevřeli, tak se tam taky mohl přijít. Takže byla sranda. A tam jsem vlastně pochopil, že se nejlíp učím od lidí, kteří to fakt dělají. Že je strašně jako fajn se učit od učitelů, takové ty věci, které jsou jako třeba teoretické, ale když se jen člověk jako praktického se naučit, tak vždycky nejraději jdu za tím jako konkrétním člověkem. Takže po každé přednášce jsem přišel prostě za třeba tím šéfem prostě tyhle firmy, co dělá PPCčka nebo tyhle kreativní agentury a zeptal se na něco jako navíc a to mi vždycky dalo to největší hodnotu. A tak nějak jako stáž pro neziskovku, první pracovní zkušenost, musel jsem být programátor, nevyšlo to, pustil jsem se do eventů, marketových nějakých organizací a vlastně při tom, jak jsem měl stáž a o víkendu jsem se chodil vzdělávat marketingu a přitom měl jsem náročnou školu, tak jsem skoro vůbec nespal a nebylo to vůbec udržitelný a přemýšlel jsem tím, jako, jaký je východisko. A proto jsem vlastně v 16, myslím, v půlce druhého ročníku jako na střední, kdyby to tak člověk bral, tak jsem vlastně odešel z toho fyzického systému a přešel na dálkový, abych právě měl jako víc toho času, prostoru se rozvíjet tady těch věcech. A to mi jako rozhodně otevřelo úplně nový jako dvířka možností. V
Všechno se změnilo, myslím, že to byl 27. duben 2019. Mark Zuckerberg přidává příspěvek s tím, co tady vidíme vedle tebe, což je dřevěná krabička, kterou on popsal jako věc, kterou udělal pro svoji ženu, pro svou manželku, která měla se spánkem problém. Byl to ten moment, kdy jsi řekl, tak, tohle zkusím jako sám na sebe. A nebo jak tě to vůbec napadlo, jako že tohle bys zrovna... To bylo taky velice zajímavý, no, že vlastně předtím jsem vždycky jako dělal právě pro třeba startupy. A často byl třeba ten koncový jako článek, nějaké uzavírání, jako dodělání té práce. A jako bylo by to zajímavé, ale vždycky jsem viděl, že něco, jednou prostě musím udělat něco svýho, že tam to prostě směřuje. Že taky jako technologický pokrok, nebo prostě celkově, co se zlepšilo za posledních třeba 50-100 let vlastně v celé naší jako společnosti, tak jako největší zásluhu, dle mýho názoru, za to mají právě podnikatelé nebo startupy, nebo jako technologický prostě pokrokový lidi. A no a právě tak nějak se sešlo, že zrovna v ten moment, když jsem jako nejvíc přemýšlel, co bych tak mohl dělat, tak Mark Zuckerberg postnul, jak říkáš, ten příspěvek, že udělal takovou krabičku pro svou ženu, která má lidem jako udělat příjemnější ráno, že se rozsvítí v 6, vypne v 7. Velice, řekněme, primitivní koncept, dá se říct. A, no a jako do 3 hodin vlastně potom, co to postnul, tak se mi tady rozsvítila prostě žárovečka, že to, já bych se taky rád probouzel s úsměvem na tváři a ne prostě naštvaný na třeba mobil a tak, co v tu chvíli se jako celkem často dělo. Takže stejně jako se rozsvěcoval budík, tak to by se rozsvěcoval ten nápad, že tohle bych mohl zkusit. Jak a šel jsem do toho po hlavě. Mně přijde, jak, když jsem o tobě četl a dělal jsem si rešerši, tak mně přišlo, že do všeho jdeš jako ne bez rozmyslu, ale když už do toho jdeš, tak teda se všim všude. Že chodíš za těma lidma, snažíš se navazovat nový kontakty, snažíš se seznamovat a stejně tak si šel do tohohle projektu. Co následovalo potom, co přišla tato myšlenka? Jako během, řekněme, 3 hodiny potom, co to udělal ten příspěvek a já jsem nad tím třeba 15 minut přemýšlel, tak hnedka mi prostě docvaklo, tyjo, musím to otestovat prostě. Jestli tam existuje možnost, protože on ještě jako poslední větu tam dal, že if any entrepreneur wants to build this for more people, go for it. Což mě taky jako chytla takováhle výzva, že? A že jestli nějaký podnikatel to chce udělat pro více lidí, tak jako pušte se do toho. Takže hnedka volám kamarádovi, jediný, který jsem věděl, že trošku rozumí elektronice. A vlastně tehdy ještě v Průšelabu jsme jako do týdne měli první jako svítící dřevěnou krabičku, která jako třeba formou maličko připomínala tohle. A to jsem jako už mnohem vlastně... A, no a to byl strašně zajímavý pocit. Jako poprvé držet nějakou fyzickou věc, kterou jsi ty sám vlastně vymyslel a jako kamarád mi pomohl vlastně dát jako technologii dohromady, ale prostě držet něco v ruce, co by fakt jako mohlo lidem nějakým způsobem zlepšit ten život. A no a šli jsme do toho, ale věděl jsem, že právě jako dokážu namyslet nějaký koncept, ale na to, abych vytvořil nějaký produkt užitečný pro lidi, tak budu potřebovat na to tým schopných nebo aspoň někoho, kdo mi pomůže udělat tu actually technologickou část, protože se to sám nestihne jako takhle rychle naučit. Že? Jsme u toho. Spousta lidí se dostane třeba k tomu konceptu nápadu, ty už se dostal i k prototypu, ale často se jim to nedaří přesunout do nějaké reality nebo do nějaké jako sériovější výroby. Ty jsi na tohle to našel parťáka Petra Štěpánka, který naopak v té výrobě nějaké zkušenosti měl. Přesně tak, našel jsem si dva parťáky. Dva parťáky dokonce. A Petr Štěpánek a Krištof Mitka, že na tu vlastně hardwareovou část a jako fyzickou produkt, tak jsem měl strašně to štěstí, že právě v této komunitě jako středoškoláků, kde já už jsem získal nějaké třeba ocenění a dostal jsem se na různé jako středoškolské aktivity. Středoškolák roku mimo jiné, tady s námi sedí. No, 2019, to byla sranda. Takže už jsi měl nějaký kontakty. Tak, že právě v té komunitě, i když jsou jako mladí tyhle lidi, tak už mají super schopnosti, když mají to zapálení. Když to fakt chce, tak se dokáže velice rychle vlastně zlepšit v určitém oboru. Že? A jeden z nich byl teda Petr, který taky už jako od malička prostě byl robotický ruce, když byl v Číně, tak tam pobíhal po továrnách, s elektronikou udělal elektronický longboard, vlastně from scratch. A právě v tu chvíli jsem mu trošku uvolnil ruce, takže se mu líbil ten jako smysl, projekt směrování tomu jako zlepšování lidského zdraví, spánku, té produktivity. A tak jsme to jako skloubili. A následně se přidal Krištof Mitka, který taky od malička dělal různý jako matematický algoritmy, dělal weby s Mango webem, třeba pro Forbes, Respekt a tak jako podílal se na fakt zajímavých projektech. A ten je zase super schopný a jako
z toho pohledu softwarového, že ten se stará o tu apku, o web a tak. Hmm. Takže vlastně jsme spojili takový trio vlastně všeho, co potřebujeme, což je jako jedna z nejdůležitějších asi věcí mít, že pokud chce člověk jako rychleji nebo nějak mít tu schopnost něco vytvářet, tak by to měl mít plně už jako v tom zakladatelském týmu. Protože být závislý na nějakých třetích stranách, tady by to bylo jako extrémně drahý a taky jako dost náročný vůbec dát dohromady. Pak se šlo na další fáze celý téhle věci, která je mimořádně zajímavá, vrhá se do něj spousta lidí, je to crowdfunding. A je to věc, kterou ne každý úplně zvládne exekuovat dobře. Mě by zajímalo, jak vy jste na to šli, protože v tu chvíli ty nemáš ještě produkt, máš prototyp, máš ideu, máš možná plán nebo strategii a teď potřebuješ nějaký finance třeba od těch lidí. S jakou strategií jste do tohohle vyšli? Tak to bylo taky zajímavé. No, jsme si řekli, OK, máme super nápad, nějaký první produkty, nějaký první nástřel aplikace, jak by to mohlo vypadat. A co teď? Takže jsme mysleli, že uděláme Kickstarter a bude to hnedka obrovský světový, ale pak nám se došlo, že jako jo, dobrý nápad, ale reálně mám na to jako jen tak milion, abychom to vůbec provozili, někdo jen tak jako nedá. Hmm. A už teďka právě, co jsme začali dělat jako strašně důležitou věc, nějaká po začátku, bavit se s lidmi. Jo, že prostě pokud chce člověk rozvinout nějaký projekt, tak nejdůležitější věc je prostě najít ten problém a bavit se s těma jako potenciálníma zákazníkama nebo ty lidi, kteří by to jako mohli používat. Zjišťovat, kam vede ten problém, prostě co by mohli řešit, radit se s expertama, online výzkum. A to bylo jako asi fakt hodně velká část jako původní fáze před crowdfundingem. A řekli jsme se OK. A teďka máme vlastně z tady toho povídání jako se stovkama lidí, teď už to bylo asi tisíce, na různých jako networkingových akcích, prostě online všude. A třeba 40 prostě lidí, kteří by fakt se ptali mě třeba na číslo účtu, kam můžou poslat peníze, aby si ten produkt jako mohli vzít domů. Jo? Což je jako super. Vlastně feedback od toho začátku. A tak jsme si řekli, OK, tak využijeme tady třeba nějaký kontakty právě s médiama, který jsme si udělali díky tady těm jako středoškolským soutěžím. A nějaký třeba právě víceméně influencery, který už mají nějaký dosah a rádi by nás podpořili jako tu myšlenku zlepšování spánku. A taky ty experty, který nás vlastně podporují z toho pohledu, že to děláme jako správným způsobem, že to je jako produkt, který by se měl zlepšovat. Protože nutno říct, promiň, jenom, že mně přijde, že dobře provedená crowdfundingová kampaně je zároveň obrovskou propagací toho samotného produktu nebo té služby, že se najednou díky tomu může dostat ke spoustě lidí. Takže v momentě, kdybyste už měli tolik znalostí a zkušeností vlastně od těch lidí, tak jste do toho mohli jít. Přesně tak. Takže jsme vlastně a řekli jsme se OK, tak to pojďme prostě otestovat fakt natvrdo tady na tom českém trhu. Protože je super, když člověk jako řekne, že bys to koupil, ale hodně lidí ti řekne, že by si něco koupili, až to prostě třeba bude. A ten největší test je, jako, že ti fakt prostě přistanou jako nějaká hodnota, prostě ten produkt, řekněme jako na účtě, nebo prostě už to není v jejich kapse. Mm-hmm. A tak jsme to spustili vlastně ten crowdfunding takovým způsobem, že se lidi můžou za jako levnější cenu, než to teďka vlastně už máme na e-shopu, nebo teďka až tady ten rozhovor bude venku. A otestovat si, že tam fakt je ten zájem, a že my to vlastně dokážeme udělat. Hmm. Že to byla taky jako vlastně zkouška. Že jsme se bavili třeba s potenciálníma investorama a tak na začátku. A jsme si mysleli, že hnedka potřebujeme investici. A teďka nám vlastně došlo, že vlastně naopak je lepší to dotáhnout co nejdál jako na svoje vlastní náklady. Hmm. Nebo na řekněme na obrat prostě té firmy. Až potom třeba nabrat na nějaký škálování. Ale no a řekli jsme si, OK, pojďme udělat ten crowdfunding. Takže jsme to skloubili tak, abychom to postavili na hodnotě a na tom produktu vlastně jenom jako řekněme, zprostředkování, vyřešení toho problému, který my hlavně propagujeme. Takže jsme v ten den hnedka na spuštění, tak jsme si připravili, že jo, crowdfunding kampaň, kde jsme vysvětlili vlastně problémy, které jsou spojené s tím spánkem a jak to náš produkt řeší. A článek v CheckCrunchi byl třeba úžasný a v nějakých jako dalších médiích, které jsme se připravili, aby se dostalo trošku víc mezi lidi a který taky vlastně chtěli trošku víc propagovat vlastně ten spánek, tu třetinu, kterou jsme za posledních jako no, k tomu se možná ještě dostaneme, jako proč je tak důležitý. Určitě. A no a spojili, a ještě večer jsme udělali konferenci budoucnost spánku. Protože co je pro nás vlastně nejdůležitější, nebo co je misí jako Undoutu jako takovýho, je fakt lidem pomoct naučit se líp spát. Nebo řekněme, vybudovat zpátky ten lidský spánek, který jsme jako za posledních 100-200 let začali ztrácet. A jako začátkem toho je, aby lidi pochopili tu hodnotu. Takže jsme si pozvali právě experty, kteří nás jako, řekněme, nějakým způsobem podporují, aby
povídali na konferenci o tom, co je důležité ve spánku. A náš produkt, že kdyby někdo chtěl si ho pořídit, tak je vlastně jako pomůcka, kterou jsme postavili na tady těch jako poznacích. Takže jsme se snažili nebejt jako příliš vlastně pushy s tím. Že jako, a to je taky vlastně strašně důležité podle mě, co jsem se naučil jako za tu dobu, když jsem třeba chtěl získat stáž nebo tak. Tak vždycky jako hodnotu první, až pak něco můžeš chtít zpátky. Že podle mě je strašně důležité vždycky dát něco dopředu, ukázat vlastně tu vstřícnost, to jako to, že fakt chceš, aby se stalo něco dobrýho, aby se něco zlepšilo. A až pak třeba jako je možnost něco dát zpátky. My jsme tu Vaška Staňka, jehož hodnota třeba ve Vaskách stojí na tom, že je to česká výroba, návrat k tradicím. Tady lze mluvit o zdravém spánku. Co třeba s tebou samotným, když se koukneš na nabídku služeb, produktu a tak dále, jaká hodnota s tebou třeba nejvíc takhle jako konvenuje, nebo co, u čeho si řekneš, tohle mě oslovuje? Naplňování lidského potenciálu mě strašně fascinuje. A celkově jako evoluce jako taková, že posouvání toho lidstva dopředu mě jako dává smysl ve všech směrech. A ať už je to prostě nějaký ty jako pro bono věci, že prostě organizujeme tady nějaký akce, které učí třeba lidi podnikat, nebo mentorování tam a tak dále. Ale vlastně i v tady tom jako produktu, nebo v Undoutu, že tím, že si lidi zlepší spánek, tak zdraví, jako brutálně se jim zlepší. Je to mnohem nižší risk prostě na získávání různých jako karcinogenních nemocí a jako a i na každodenní bázi prostě chřipku dostaneš mnohem lehčeji, když máš jako dobrý spánek, dobrá imunita, že? A tak dále. A zároveň produktivita, že to má jenom i jako fungovat líp. No mě by zajímalo, jestli to jde jako skloubit třeba u tebe, protože je tě 19, máš tady tenhle produkt, děláš strašnou spoustu věcí, jsi velmi aktivní. Jde to vůbec skloubit s tím, že dobře spíš? Spíš opravdu dobře? Jako poslední týden byl třeba náročný, ale rozhodně se snažím dodržovat, že fakt. A třeba to bylo taky zajímavé, no? Že třeba můj první jako rok a půl, dva v tady tom světě jako startupování, marketingování, tak byly takový, že jsem měl hodně na doraz a třeba se to jako i promítlo v tom, že řekněme v 17 jsem byl až jako skoro u vyhoření, v podstatě, nebo možná ve vyhoření, já nevím, jak to správně popsat. Ale že to bylo prostě špatný, že jsem tomu spánku jako nedá a vůbec jsem se nestaral o to zdraví. Tak ono se to ani moc nenosí, že? Nosí se to makej co nejvíc a prostě všechno jde stranou. Právě. A teďka, ale právě, jako od té doby, co jsem začal dělat jako na Undoutu a vlastně zjišťovat si o tom spánku, o tom, jak každodenní maličký věci nám můžou strašně zlepšit všechno zdraví, tak právě jsem začal jako spát líp, třeba ranní rutina, že po každý se dá prostě nějaký dechání speciální, třeba Wim Hof je super, ledovou sprchu, jako žádný ráno jsem nenechal ledovou sprchu, jako od začátku roku si myslím. Jo. Nebo, u nás jsem nechal sprchu celkově, ale vždycky byla, ale pokud sprcha, tak vždycky končí ledovou. Máme jeden z praktických tipů pro naše diváky. Jo, a to je taky jako úžasná věc, že to prostě naboostí, regeneruje a nebo pár jenom kliků ráno, jo, že člověk nemusí se prostě totálně jako zničit každý, jednou týdně nebo jednou za dva týdny prostě a být jako zombie potom následující tři dny, ale že vlastně jako maličkýma změnama našich jako habits, našich zvyků, se můžeme strašně jako vystřelit dopředu. Takže se dá říct, že to samotné, co děláš, tě trochu učí vlastně žít líp. Přesně tak. A to mě na tom taky strašně baví. Okay. Mě zaujal neuvěřitelně ještě jeden příběh, který se s tebou pojí a podle mě je skrz to dobře vidět, jaký typ člověka jsi, že se fakt třeba nebojíš a budeš mi s tím muset trochu pomoct. Gary Vaynerchuk, což ty jsi byl v New Yorku tou dobou, on měl autogramiádu, ty jsi tam přišel, jak to bylo dál? Tak, to bylo zajímavé. No. Jsem dostal právě, jak jsi říkal, to stýpko do Ameriky, tak to bylo na takový jako kemp, dejme tomu, kde tři týdny někde za New Yorkem jsme měli tak jako poznávací vlastně různý věci se studentama z top škol v USA, jakože NYU, někdo tam z Harvardu, z Yale a tak, co bylo jako velice zajímavé. A pak jsem měl jako něco maličko vydělané na stážích a Estu, která mi končila jako vlastně až měsíc po konci, nebo jakože bych tam mohl být tady ještě třeba měsíc. A jsem si řekl, OK. A zkusím přežít tři dny, prostě teda tři týdny. Tři týdny v New Yorku. Tak hezky ve středu. Tři týdny, že zkusím přežít v New Yorku a nějak se naučit, zjistit prostě, co tady je, jaký firmy tady jsou, jak to tady existuje. A že
Mě vždycky jako New York jako takový fascinoval. A zkusit se prostě zjistit, právě zalíst pod tu pokličku, jak jsem třeba dřív dělal s tím Facebookem, tak tady jako vlastně s tím byl jsem světem New Yorku. A no a tak jsem jako šel na různý Facebook akce, Eventbrite a tak dále, tak dále. A tam bylo taky jako na jednu noc musel být prostě homeless, protože mi zrušili ubytování, jo. Nebo jakože, ale naštěstí jako v pořádku, prostě jsem se jako jednu noc prošel jako New Yorkem. Nemusel jsem mít budík, probudil tě sluníčko prostě. Jako. A vlastně den na to jsem šel na takový úplně opak, na akci v Atlantic Records, kde tam byly jako nějaký malý podnikatelé, tak se jako networkovalo a tak. Tak jsem byl jako super, prostě jdu se podívat. Tam mě to jako hodně nadchlo a tam mi právě někdo řekl, že hele, příští ráno Gary Vaynerchuk, že jako jeden z nejznámějších podnikatelů v Americe, investoval jako Twitteru, Facebooku, teďka má agenturu VaynerMedia, vlastně jako holding VaynerX, kde má přes 1000 zaměstnanců, dělají pro jako největší americké firmy, i na Super Bowlu prostě a takovýhle věci. A tenhle člověk prostě jak dělal obsah na svojí sítě, mě fascinoval už jako roky a roky předtím. A říkal jsem si, tyjo, kdybych jako někoho mohl potkat v tom New Yorku, tak je to tenhle člověk. A právě mi řekl, že jako den na to má právě tu jako autogramiádu, mou meetup, s tím, že jako releaseoval novou kolaboraci s K-Swiss s nějakými botama. Tak wow, ok, tak tam musím jít. Tak běžím prostě nějakého jako motelu v Soho tam, prostě jako metr na dva metry, jako byl pokoj v podstatě, možná míň. A tak jsem ráno vběhl do fronty, čekám prostě pár hodin a vidím, jak tam jako reálně tady ten jako pán, který jako v korunách jako multimiliardář, že jo. A normálně se tam jako baví prostě, usmívá s normálně s lidma. A jako takový hodný týpek. Takže tak se to posouvalo. A jsem řekl, OK, tak tohle musím využít prostě. A udělat z toho něco víc, než jenom jako pozdravit se a udělat si selfiečko. Jasně. Ale využít týhle příležitosti k něčemu většímu. A tak jsem si připravil jako special otázku. A vlastně jak jsem se přibližoval, zmenšoval počet otázek, který mu lidi můžou dát. Že to bylo jako, OK, free questions. A však jednoho člověka před mnou zastavili a řekli, OK, just one question per person, need to move along faster. Mám jednu otázku můžu dát teďka, že? Tak první jsem jako nevydržel, že jako, tyjo, ten jeden člověk, který jsem chtěl vidět v New Yorku, tak jsme se hezky obejmuli, dali jako to selfiečko přece jenom. A pak jsem, OK, tak tu jednu otázku bych měl. A že v podstatě jsem se zeptal, že je strašně úžasný vidět ten jeho tým, jak tady funguje, a že jeho sleduju už nějakou další dobu. Jestli pro tebe můžu něco udělat, jakkoliv pomoct jako vám třeba ve firmě, jako můžu nosit věci prostě, nebo jako být jakkoliv nápomocnej, abych to viděl v akci. Že jsem to zakončil jako větičkou, která jako řekne, hezky vystihuje ten jako incentiv, vlastně, jaký to mělo. Že I can even bring coffee to the person that brings you coffee. Jako mě donesu kafe tomu člověku, který to nesí kafe, ale prostě strašně by mě to zajímalo. A se jako na vteřinu zamyslel, jako, sure, hey Tyler, let's get into the office for a day. Jo, a prostě týden na to jsem byl 27. patře, nebo 25. Nad Madison Square Garden, prostě v té obrovské firmě a chodil jsem jako takový ocas vlastně za, vlastně v každý schůzce, prostě, která tam proběhla, takže jako šéfové nějakých obrovských bank, tam byli rapeři, zastupitelé z Twitche tam ukázali. A měl jsem tu možnost právě si vyspovídat ten jeho core team a vlastně jako přístup k mozku celého toho systému, což bylo úžasné. Dá se říct, že tohle je obecně tvůj přístup, že jako pro tebe není nic moc překážka, nebo se snažíš prostě, když tu možnost máš, ji využít? Jo. Vzkázal, protože jako, přemýšlím, vlastně, pokud na nás kouká někdo mladý, který třeba na té střední je, nebo už má střední jako hotovou, nebo se na ní třeba chystá. Co bys jakoby vzkázal? S jakou mentalitou, s jakým nastavením by do toho ty lidi měli jít? Protože český školství možná není úplně jako nejvhodnější prostředí pro, pro vznik nějakých mladých podnikatelů. Jo. To je jako zajímavé. Já jsem třeba jako menší byl taky velice introvertní. Ale věděl jsem, že pokud jako člověk chce něco změnit, něčeho dokázat, tak musí tady ten svůj jako strach překonat. A reálně, když se člověk jako nad tím zamyslí, tak prostě jo, 200 let, nebo ne, pár tisíc let zpátky prostě, strach dělat něco nového, něco jiného, tak byl oprávněný. No, že prostě vejdeš tam do černého lesa, který neznáš, vyskočí na tebe vlk a sežere tě.
Jasně, ale dneska vlastně máme podobnou reakci na věci, které vůbec takový negativní dopad nemají. Hmm. Takže máme podobně, jako biologicky se třeba zachováme, když máme třeba teďka na tenhle rozhovor, jo, nebo být na stage, prostě něco odpovídat, nebo oslovit tam toho člověka, tak zničím něco jako... A člověk třeba z toho bojí, nebo prostě víc komfortní zóny, ale o tom to je, že nejhorší věc, co se může stát, tak ti prostě řekne třeba ne. Nebo ne, děkuju. Prostě nemám čas. A třeba jako to taky stane, že prostě víc než polovina nebo 90% prostě jako nebudou mít, třeba nevíde, ale je to od těch jako pár případech, který se fakt povedou, který můžou absolutně změnit jako kurz tvýho života, že? Takže jako dneska ten risk za to něco dělat, jako nebát se prostě a rozbít tu jako pomyslnou jako bariéru, strašně to za to stojí, strašně to za to stojí. A právě jako ta možnost dělat každý den něco, co tě vášnivě baví, tak to stojí jako za všechny jako průsery a prachy světa, to myslím. Hezky řečeno. Na závěr my máme vždycky s našimi hosty takeaways, vlastně rady, tipy, které by si mohli odníst. Já myslím, že diváci by mohli poslechnout i tvůj podcast Startup Kids, kde máš vlastně spoustu dalších mladých startupistů a myslím si, že ty inspiraci si to odníst můžou. A nebo jim je můžeš předat přímo ty. Takže já bych se tě zeptal, jak si vybudovat náskok už na střední? Tak číslo jedné, že je důležitý začít čím dřív, tím líp, že jo? Dvojka, pokud něco riskovat teďka, tak je na to nejlepší čas, protože dřív to samozřejmě mohlo být problém, ale dneska ta možnost, že uspějeme, je naprosto úžasná. Trojka, pokud se chceme učit, tak jsme se měli učit od expertů, kteří reálně to, co jsme dělali v praxi a dobře. Čtvrtý, obklopujeme se lidma, kteří jsou lepší než my, nebo aspoň umí to, co my ne, abychom se navzájem doplňovali a ať nás všichni posouvají jako dopředu dobře. A pětka je starat se o své zdraví, protože máme ho jenom jedno a když nám bude dobře dneska, tak nám bude ještě líp zítra. Max Kozlov, já moc děkuji, že jsi přišel, že jsi přijal pozvání. Vám, diváci, moc děkuji, že jste koukali, že jste si poslechli nebo zhlédli dnešní rozhovor. Určitě mrkněte na growwithgoogle.cz, kde najdete různé tipy a rady na to, jak třeba vaše podnikání přetavit v online prostředí, nebo ho tam minimálně dostat, nebo třeba vylepšit vaši aktuální prezenci v tomhletom prostředí. Mějte se hezky a budu se těšit zase u příštího rozhovoru s trochu jiným hostem, to byl Max. A vy se mějte hezky. Díky moc, Max Kozlov. I'm out. Ví jak na to, ví jak na to.